Občas se Luděk bojí oka zamhouřit, aby nepřišel ten zlý sen. A je, už je to tu zase. Fia, físt. V tom snu totiž chudáci sobě táhnou nějaký sáně nebo co, na nich tlustej fousatej dědek s nemoderní čepicí, no fuj, škoda mluvit, a vůbec vypadá tak nějak potobraz. Ho, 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 ho. S Ludkem i s ostatními to vypadá bledě. Nebo černě, no určitě teda ne růžově teda. Soby už sotva pletou nohama. Jazyk na vestě. Jsou z toho prostě a jednoduše úplně na prášky. Musím se probudit. Běží, utíká, sprintuje a najednou prás. Jo. Luděk se probere, no a je úplně na větvi z toho, že sedí úplně na větvi. No jo,